Čus lidi, právě už jsem u toho moře. No, tady někde jsem u těch místech. A jdeme to zkusit, jestli to fakt. Tak, jdeme to zkusit. Tady mám šel někde tady tudy, si myslím. A zkusíme to, uvidíme. Takže zatím čus a ještě natočím jedno video, kde to možná už fakt bude. No doufám.